Všechno zlé je pro něco dobré, a tak i Jaromír Jágr, 46, objevuje pozitiva života bez hokeje. Během prvoligového dvojzápasu play-off v Českých Budějovicích si s láskou Veronikou vyrazil na výlet. Byla legrace, zraněné koleno ho i v semifinále play-off proti Budějovicím pustilo v každém zápase jen na jedno povinné střídání. I když Jágr se dostal ve druhém utkání na led ještě jednou. V emocích jel za rozhodčími, aby s nimi vyříkal velmi diskutovanou branku, jenže rozhodčí nedali ani na hokejového boha. Když tedy nemůže trávit čas v posilovně či na hřišti, vyvezl blondětou přítelkyni ven. Konkrétně na zámek v Hluboké nad Vltavou a Veronika výlet samozřejmě dokumentovala, podle toho, co na Instagramu psala, se jejich volné chvilky vyvedly. Můj kozel, uvedla u fotky, kde Jágr sedí na hřbetě známé sochy rohatého zvířete. A pak přišla Perlička a jeho kozy vtipkovala u druhého snímku, na kterém je vyfocena zase ona, dobrou náladou nakazili také další rytíře. Na jihu Čech totiž zvládli i druhý duel při cestě do baráže o extraligu a v sérii už vedou 2-0. Aby ale za ně mohl Jágr nastoupit i v postupových bojích, musí Kladno nejméně jednou prohrát, jinak má jeho majitel smůlu. Neodehrál by potřebný počet zápasů, MS v hokeji 2018, program a skupiny větší než.